Takže já vás vítám na druhý dětí. Dneska vás tady čeká závěrečná soutěž na téma úrazy. V pátek 20. června 2014 se v prostorách Domu dětí a mládeže Magnet Mohelnice uskutečnil další ročník soutěže Den bez úrazu, aneb Proto pozor, proto bacha. Akce v rámci projektu Dětství bez úrazu, určená šestičlenným družstvům z pátého ročníku základní školy, zábavnou formou informuje děti o prevenci dětských úrazů v dopravě, doma, ve škole, v přírodě či při sportu. Soutěž byla završením celoročního vzdělávání dětí v této oblasti. Děti absolvovaly 10 stanovišť, kde plnili úkoly vztahující se k problematice úrazu dětí. Na kole absolvovali jízdu zručnosti, řešili dopravní situace, vyhledávali nebezpečná místa a nebezpečné předměty v místnosti i v přírodě. Též si vyzkoušeli chůzi po slepu, učili se bezpečně padat a porovnávali svoji obratnost a postřeh při překonávání přírodních překážek. Součástí plnění úkolu byl i transport zraněného. Soutěžního dopoledne se zúčastnilo 8 družstev ze základní školy Mlýnská, vodní Mohelnice, základní školy Loštice a základní školy Úsov. První místo si s přehledem a celkovým počtem 137 bodů vybojovalo družstvo základní škola Mlýnská B, druhé místo se 121 body družstvo základní škola Loštice B a třetí místo se 118 body družstvo základní školy Vodní B. Blahopřejeme.